Čau lyžaři, já vás zdravím ze Špindlu a dneska vám ukážu, kudy jet, pokud jste začátečník, abyste si to co nejvíc užili. Jdeme na to. Vyjedete lanovkou nahoru na Medvědín. Tam vystoupíte nalevo a musíte si vyšlápnout k další lanovce, kterou tam vidíte, to je lanovka z Horých Míseček. Uvidíte tam spoustu lidí, kteří se snaží o to samý. Držte se na pravé straně sjezdovky, protože tam bývá od rolbařů docela rovina, takže to je úplně ideální na nácvik obloučků. A vás čeká taky odbočka doprava do lesa, na lesní cestu, protože dolů pokračuje červená. Jakmile odbočíte na tu lesní cestu, tak tam je to trošku užší, ale je to opravdu mírný, takže to je naprosto skvělý na trénování. Dávejte si jenom pozor, bývá tam docela provoz ohledně lyžařských škol a tak. Pak na první odbočce se držte vlevo. Jedete krásnou přírodou kolem ledopádu a dorazíte na další odbočku. Tam můžete jet buď to rovně, ale to pak znamená, že si budete muset na mísečky trošku došlapat, anebo se dáte doleva takzvanou medvědí stezkou. Ta má tu nevýhodu, že na začátku bývá hodně ledovatá a je relativně úzká, ale potom, když sjedete tu první část, tak pak už to vlastně docela jde. Jenom si dávejte pozor, opět tam bývá docela provoz a jak je to úzký, tak aby se vám něco nestalo. Medvědí stezkou takhle dojedete na mísečky, kde máte možnost buď to jet dolů po sjezdovce a vyvést se sedačkou nahoru, anebo pokud teda chcete pokračovat dál na Medvědín, tak ji musíte přejet úplně napříč a vjet do lesa na vodovodní trasu. Tam zase vás čeká trošku šlapání, ale je tam skvělý bystrou zlomený běžky, takže když bude otevřený, tak se tam můžete posilnit na další cestu. Pak pokračujete dál. Ta vodovodní cesta je relativně mírná a docela široká, takže opět skvělý na trénování obloučků. Jediný co, že ke konci je prudčí pasáž, který se říká Holandská smrt a tam je to trošku ostřejší. První důvod, proč je to ostřejší, je to, že tam hodně lidí s tím bojuje a druhý důvod je, že opravdu je to prostě 100 až 150 metrů relativně prudká sjezdovka a musíte si prostě dávat bacha. Ale jakmile tohle to zvládnete, tak máte víceméně vyhráno, protože pak už je to hodně mírný. Tady si to nechte spíš rozjet, protože pak je hodně rovinatá pasáž, která je i trochu do kopce a to znamená, že když si to nenecháte rozjet, tak budete muset šlapat. Budete mít napravo odbočku na Harmonii, což je takový malý vlíček hodně pro školy a pro školky. Je strašně pomalej, takže ho moc nedoporučuju. Přijíždíte k červený sjezdovce z Medvědína, ale vy se držte spíš na pravé straně, tam je to trošku mírnější a jednodušší. No a už se blížíme do finále, tady vás čeká poslední dojezd k lanovce, trošku prudší, je to zhruba 200 metrů, ale jakmile tohle to zvládnete, tak už to máte za sebou a hurá, můžete jet znova nahoru.